dnešním videu budeme hrát Fortnite, který se trošičku přibližuje ke Call of Duty Modern Warfare, protože ve hře máme killstreaky. Když dáme 3 killy, tak získáme nějakou speciální věc a takhle to postupuje až do nuku. Za 12 killů přivoláme na ostrov bombu a... Vpravo můžete vidět killstreak, na který potřebujeme 5 killů, na první killstreak. Potom máme další killstreak, na ten potřebujeme 8. A potom máme nukleární bombu a to potřebujeme 12 killů. Bude to zajímavý. Jo, tady jsou i OG zbraně, koukám. Já vám tedy neřeknu, co dostanete za ty killstreaky, protože já sám už to nevím. Ale nukleární bomba podle Call of Duty ničí celý server, no. Takže jakoby, jestli tady dá někdo 12 bombu, tak jako asi končí hra. Kam on jak hned začal utíkat, ne? Jak mě viděl? A není tady overshield! Ani siphon mod! Ne! Já jsem neudělal ten triček. Ne! Ne! Já umřu. Hej, to se mi nelíbí, jestli teď na mě naletí frajer. Darmožrout. A tady už další jde. To se nevyplatí vůbec fightit teď. No. Srdíčko Alkan, to postavil on? Hezky, pěkná práce, anonyme, děkuju, děkuju. Kámo Chuck Jack, ten nepadá. Tohle je Hunter, ten má minimálně už první nebo druhý killstreak. Budem koukat tady na Lesářákojokejo. No jo, to je Hunter, kámo, ten má pod sebou darmožrouta a střílí po někomu úplně jiným. Další kill? No jo. O můj bože! Tomu to provedl! Pojď, 20 HP, já ti věřím! On má 0 matra. A je po něm, kámo. A škoda! Jestli Pajkus získá 12 killů a pošle na něj ty kráso mytický AR-ko sideways. Hele lidi, jestli Pajkus získá 12 killů, tak on na vás pošle nějaký stíhačky s raketama. Jestli se lidi nezaměří na Pajkuce, tak umře celý server, si myslím. Kámo, píky fanboy, proč se soustředí na toho pod ním? Soustředí se na Pajkuce. Vojtyx, kámo, ten jede Audi, ale má nula matra, chudák. Ježmar, já na něj nebudu koukat. A je. Pajkus nemá moc matra. Píky, fanboji, nedělej to, to je toxic. Pajkuc je skvělý hráč. Za toto přeju Pajkucovi, kámo, za ten toxic taneček. Pojď, Pajkuci, to zvládneš, to vyhraješ. Já ti věřím. Oh, no, Manula Matra. Oh, ne! Oh, on přežil? On má ryby. Tak to je škoda. Pajku, si to dáš! Máš tam ryby, pojď. Tak to je ryb. Škoda. Píky fanboy GG, aspoň hodil GG. Neviděli jsme finální killstreak, takže jedeme dál. Oh no. Dobrý. Zase dej se jak Alkan pod tržítko. Je to tak. Doufám, že nemá sniperku. Dobrý, nemá. Jsme na tom dobře. Chybí nám jeden kill do killstreaku prvního. Tam on se 1v1. Dám s tebou 1v1. Pojď. A on už staví. Hej, já s tebou ztrácím čas. Sorry. Killstreak. Would you like Chuck Jack or speed boost? Kámo, berem speed boost. Máme speed boost, lol, jaký dostal headshot snipe, jdem se aspoň vylutit. Hele, tady někdo je v tom křoví, koukejte na to. Aha. On mě nechával. Potřebujeme ještě 2 killy. Tady. Kámo, proč by to dělal? Killstreak, mythic, health, beru healy. Kolik mám? 150 HPček? A nebo mytika, ale já nevím jaká. Tam ten týpek měl mytický AR-kod, nebylo moc dobrý. Já jsem to nestihl přečíst. Já se kouknu do záznamu. Co to bylo? Co? OK, tak aspoň víme už, co dostáváme. A
on dostal zrovna snipe. Karma. Totální karma. On dostal headshot snipe. Kdo ho sundal? Panther EU. Zkusím najít Pantera. Díky fanboy, kámo, ten to minulou hru vyhrál. Nemám matro teď. Není na tom dobře. Oh, wow, wow. Proti němu je docela najeťák. Kámo, on bude strašnou bombu s tou dlouhou shotgunou a to jí má jenom v šedý barvě. A on nemůže vyskočit, kámo. On nemá materiál. On to přidal? Jak se mě přijmul takhle, kámo? Oh! Nice. Už není toxický. A spoustu... OK, ty kráso, to je bombič. Dobrý edity. To je laker. Jaký rychlej movement? Tak tohle je hráč, který má Hisensku, podle mě. A nebo brutálně velkou podložku. Ten bude mít podložku kámo L nebo XL z Alknan.shopu určitě. A je po něm. A je po něm, škoda. OK. O, on má killstreak a vybírá. Vzal si Chuck. Takže má teď kolik? 8 killů? Já nevím, na kolika killech to bylo. 5? A dobrý výběr. V této situaci dobrý výběr. Pojď, kámo. Tyjo, to je laker. Buši, to zvládneš. Lol. Ne. On umřel na zónu, chudák. My za hubu. Já si přidám dalšího teda. Co dělá s hlavou? Dobrý. Dobrý, to jsou aspoň friendly stream snipeři, tady to oceňuju. Aspoň konečně zjistíme, co dělá ten poslední killstreak nuke. Killstreak speed. On mu hned tančil a dostal totální karmu. Pěkně. A teď dostane záda. Škoda. Pajkuc. A Pajkuc má nějaký killstreak, šlo vidět, že něco vybírá. Má 150 HP. Pajkuc je blízko nuke bomby. Pajkuc má minimálně 8 killů. To Pajkuc to dá. Na sobě. Neměl přebyto. Je ono? Já se to chci taky dát. Ještě tuhle mapu. Fuj, já se lek, že jsem umřel. Oh my god. Oh, to si děláš srandu. To si děláš srandu! Počkej, začnem odzadu. Bonusový healy. Au. To jsou frajeři. O, to je renegatka. Hustý. Nuke available. You would like to call in the nuke. All players will be eliminated. OK. OK, takhle vypadá bomba. Kámo, to bylo... Au. To bylo docela free. Já musím teď jenom přežít. Já málem umřel, já jsem dostal od tamhle toho frajera snipe a ještě tady mi jeden šel stream snipenul, takzvaně. OK, tak to byl můj nejlehčí win v životě, kámo. Jako já jsem čekal, že přiletí nějaká stíhačka, nějaká helikoptéra, že nám tam prostě hodí obrovskou bombu, kámo. Ale jako neudělalo to žádný efekt. Ale myslím si, že s příchodem Creative 2.0 to jako přinese nějaký právě různý animace a bude to takhle dělat. Jakože prostě tam najednou uvidíme na nebi, jak padá bomba a najednou spadne dolů tlejku a
uvidíme obrovský nějaký hřib atomovej nebo něco takového. Budu rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem, jestli mi chcete podpořit, tak jistě víte můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj stylový merch. Loučím se s vámi. Mějte se krásně, vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.